Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau, takže vítejte zpátky pod Potítkem u dalšího dílu podcastu. Naposledy ještě se vrátíme k Dantově božské komedii. V minulých dvou dílech jsme si probrali peklo a nějaká obecná pravidla týkající se číselné symboliky Dantovy komedie a dalších věcí. A dneska se teda v té půl hodině pokusíme vyložit velice ve stručnosti taky očistec a ráj. Takže na začátek můžeš, Michale, něco říct o tom, jak vznikl očistec, jak je strukturovaný, kde se vzal, tu se vzal. Tak ta fyzikální teorie, jak vznikl očistec, je ta, že vlastně Lucifer, což byl nejvyšší z andělů, tak se vzbouřil proti Bohu a byl svržen z nebe. A jak tak padal, tak dopadl až na zem, kde se zabořil až do jejího úplného středu a na druhé půlce planety, tak tam vytlačil zase horu jako masu hmoty. A to je právě očistcová hora, o které se dneska budeme bavit. Ano. Takže to vzniklo zákonem zachování hmoty. Třeba. Přesně tak. Ještě bych možná zmínil jednu zajímavou věc, spíš jako z historického pohledu. Totiž, že samotný ten koncept očistce byl v době, kdy Dante psal komedii, úplně nový, že? Přesně tak, to vzniklo roku 1274, nevím, Výborně. Který to byl koncil. Lyonský koncil, takže to byla úplně nová myšlenka. Ano, vlastně 20 let před napsáním komedie teprve se objevila myšlenka, že existuje nějaký očistec. A Dante to stihl už takhle rychle, vlastně komedie byla vydaná kdy, 1300 něco? On ji začal psát 1300 rovných. Takže dejme tomu po těch cirka 25 letech, tak najednou ten koncept byl úplně zvěčněný v téhle knize. No přesně tak, myslím, že se shodneme na tom, že v žádném jiném literárním ani jiném díle už vlastně očistec nebyl tak propracovaně stvárněný jako zrovna v komedii, že? A navíc originálně. No, navíc samozřejmě originálně. A teďka teda, minule jsme zmiňovali to, že ty kruhy pekelné jsou řazené podle Aristotelovy etiky, nicméně teďka teda víme, že v očistci tam už to funguje jinak, tam je to řazené, že podle 7 smrtelných hříchů křesťanských. No, takže když to vezmeme postupně, nejhlubší, ještě jedna věc, v očistci to je obráceně než v pekle. Jo, protože jdeme nahoru, tak ty nejzávažnější hříchy jsou dole. Jo, takže v očistci první hřích je pýcha a ta je nejzávažnější. No, protože pýcha způsobuje i další hříchy. Tak. A následuje závist, hněv, lenost, lakota, obžerství a smilstvo. Tedy všechny hříchy, se kterými jsme se potkali i v pekle, až na to, že tady mají trošku jiné řazení. Jo, to řazení se dá zase krásně připodobnit tou horou, že pokud šplháš nahoru, tak navíc k Bohu, tak se jako ulevuješ, čím víc seš na vrcholu, tak si ulevuješ, to znamená, tam jsou ty mírnější hříchy a ty, co jsou ve spodu, tak tam člověk musí nejvíc ještě bojovat, aby se na ten vrchol dostal, takže proto jsou nejzávažnější. No, jasně. A taky tady je zajímavé, na rozdíl od pekla, že dobře v pekle má každý hříšník svůj kruh, za kterého se nesmí hnout. Ale v očistci? Všichni prostupují všemi kruhy až úplně nahoru. Ano. To je zajímavá myšlenka, na kterou jsem dneska narazil, že vlastně duše, které do očistce přicházejí, taky přiveze anděl. Ta hora očistcová se nachází v oceánu, je to vlastně ostrov. Duše teda, které se mohou spasit tím svým pokáním, tak přijedou na ten očistcový ostrov a pokračují po těch terasách od těch nejhorších hříchů až úplně nahoru po ty nejlehčí, aby mohli vstoupit do nebe jako kompletně čisté duše. A moje zajímavá otázka je, že pokud třeba se někdo provinil hříchem, který je uprostřed očistce, tak jak on projde ty spodní úrovně? On je projde rychle a zastaví se až na strašně dlouhou dobu na tom hříchu, který on spáchal? Víš, jak to je? Ptáš se mě? Nebo ptám se tě, protože já fakt nevím, jak to je. Dneska jsem pokládal na fóru otázku. K tomuhle mám jenom, mě napadá jedna věc. Oni v jednom kruhu, tuším, že v lenosti potkají jednoho básníka římského a on tam přesně vypočítává, že nejdřív 300 let čekal v předočistci, potom 400 let byl v lenosti a potom 500 let v lakotě. Takže buď je to tak, evidentně tam zase vidíme číselnou motiviku, že ta trojka, že jindy zase potká Dante nějakého svého kamaráda a ten říká, že 30 dní musel jenom čekat před očistci, ale pořád jsou tam ty trojky. A nevím, můžeme se dohadovat,
jestli zkrátka většinou těch hříchů asi spáchli víc a podle toho, co spáchli, tak takový čas musí strávit v tom jednotlivém kruhu. Jasně, já si taky myslím, že pokud člověk žije na zemi, tak vždycky se těch hříchů nějak dotkne všech, i kdyby třeba minimálně, tak nikdo není takový, že by nezakusil nikdy píchu, no. Ani na chvíli. Takže i kdyby se tam měl zdržet den, tak v každý té terase teda nějakou dobu stráví. Mm-hmm. Mimochodem, tady je taky zajímavá ta věc. My jsme se minule dohadovali o tom, jak to bylo s těmi smilníky, že? Mm-hmm. Že smilníci jsou jak Francesca de Rimini, tak jsou potom smilníci i v očistci. A jaký je v tom rozdíl? Shodli jsme se na tom, že oni toho litovali, ale zároveň jsem se teda dneska ještě, když jsem si připravoval, taky dneska, tak jsem si dočetl, že ono, jako, aby se dostal do očistce, tak stačí hříšná myšlenka. To znamená, že když jsi celý život čestný, ale máš hříšnou myšlenku, tak musíš do očistce. Ano. OK, tak to dává smysl. No, a teď si představ, že úplně nejvyšší kruh očistce, nebo terasa nejvyšší je smilstvo. A teď si představ, kdo z nás nikdy neměl smilný myšlenky. Tenhle kruh musí být úplně strašně přeplněný. Dobře, ale pořád je to ten nejlehčí hřích, takže ano. Pokud teda jsi vinný jenom smilstvem nebo myšlenkou na smilstvo, tak jsi vlastně za vodou, jsi před dveřma ráje. No a zajímavý taky je, že teda jsme říkali, že v pekle ty smilníci, že oni jsou jako parodie lásky, zatímco ty smilníci v očistci, tam je tu líčená jako přehnaná láska, nebo vyhrocená láska. Ten očistec je právě zajímavě dělený, co se týče tý koncepce lásky, protože vlastně řekněme to takhle, celý svět Danteho je postavený na lásce, prostě celý svět ovládá Bůh a ten svou láskou uvádí vchod nebeský sféry a všechny duše směřují k jeho lásce a láskou zase. No, no, a teď teda, jestli můžu ještě, jak je členěný očistec? Tři první sféry jsou daný láskou ke zlu, protože člověk sice tu lásku jako vynaloží, ale neuvědomuje si úplně, co je dobrý a co je zlý. Potom ten prostřední, ta terasa prostřední z těch 7 stupňů, tak to je lenost, to jsou lidi, kteří právě prostě nic nedělali. A ty tři vrchní kruhy, které jsou už nejblíž nebi, tak tam je taky láska, ale přehnaná zase. Jo, takže vidíš, máš lásku ke zlu, pak máš žádnou, to je lenost, a pak máš přehnanou lásku. Takže to je taky krásně rozčleněný. Hele, tak střed. Když je lakota, to je přehnaná láska k čemu? Jako k penězům prostě. No, dá se říct k těm materiálním statkům, který si uchováváš. Dobře, to je zajímavý. Že? Protože třeba v pekle tam to funguje jinak, protože lakota v pekle je míň závažný, neje závažnější zločin než hněv, že? Tam ty všichni, jak se jmenujou, ty, co dávají špatné kurzy, když půjčujou peníze. Lichváři. Lichváři. Že jo, lichváři jsou o dost hloup než třeba ti agresoři. Ty jsou už ve třetím, teda ve třetí sféře pekla. No. A agresoři ty plavou ještě v řece, že jo? Agresoři jsou furt v prvním bloku. Takže tohle je zajímavý, že... Ale zajímavý je třeba obžerství, že jo? Že to je taky vlastně jedno z nejlehčích hříchů v pekle. Jo, přesně že tak. Ta glutonita je hnedka za smilstvem. Tak to jsou všechno ty hříchy z nezdrženlivosti, že pokud ten termín je takhle dobře, že vlastně člověk podlehne nějakým emocím. Zatímco pokud máš tu lichvu, tak už to není jenom, že bys měl rád jako materiál, že bys si se rád užíval, ale už chceš někomu vyloženě uškodit. Jo. A když to zapojíš někoho dalšího krom sebe, tak už máš prostě velký problém u Boha. Jo, dobře. Tak mimochodem tady to členění na základě lásky, tady to zase ty budeš vidět líp než já, to je Akvinský nebo Augustin? Určitě to vychází hodně z Akvinského, ale taky z dalších církevních otců a tam je víc men, ze kterých by se dalo vyjít. Protože já si pamatuju, že v tom očistci tam přímo zmiňují, teďka nevím, jestli Augustina nebo Tomáše Akvinského a taky jako trošku to tam řeší tenhle ten koncept, jako přímo v tom textu, ale teďka už si nespomenu kloudně, jak to tam je. Ještě pokud se nepletu, Řehoř Veliký, říká ti to něco to jméno, to byl myslím nějaký papež, který přišel s tím konceptem těch 7 kapitálních hříchů hlavní. To tam taky potkají někde, no. Jo, takže těhle z těch myslitelů, kteří pomohli s objasněním, jak vlastně ty hříchy jsou závažný, tak těch je tam zmíněných hodně. A nedělal to teda jeden, respektive není to myšlenka jednoho, ale je to zase jako sbírka názorů, který se utvořili v tu křesťanskou myšlenku. Dobře, a ještě než se teda pustíme do těch jednotlivých teras, tentokrát si asi můžeme v rychlosti projít všechny, protože jich není nekonečno jako v pekle, tak bychom si asi měli říct teda na základě jakých třech, řekněme, faktorů probíhá to očišťování té duše. Že? Takže první je ten trest přímo. Přesně tak, ta duše je trestaná za to, co provedla. A způsobem?
způsobem zase buď analogickým, anebo teda, teď nevím, jestli tam nějaký vloženě opačný. Já myslím, že opačný třeba jsou hnedka ty kameny na zádech. Ne? Jo, ano, ano, máš pravdu. Hnedka pyšní lidi nosí kameny na zádech. Mm-hmm. Protože dřív se dívali moc nahoru, moc z vrchu, tak teď prostě mají ty záda, mm-hmm. ta záda pokleslá a dívají se až k zemi. Jo. A stejně tak třeba ty lakotníci, ty zase mají, že jo, zadrátované oči, jako sokoly. Závistivci. Závistivci. Tak. Jo, aby nemohli jako teda se dívat, přesně, oni závidět. Co viděli a co si vyhlíželi za mm-hmm. tu svoji oběť. Jo. A jinak teda ale rozdíl je samozřejmě v tom od pekla, že tady to není trest, ale oni to přijímají s radostí, že jo? Přesně tak, protože mají právě nárok na tu spásu, když projdou očistce. Mm. A co je taky důležitý, tak jak jsi říkal, tak si to uvědomují, že je to špatně mm-hmm. a proto ten trest snáší. Mm. Protože si chtějí odčinit to, co podle nich samých udělali špatně, aby se teda měli dobře, mm-hmm. aby byli blažení u Boha. Jasně. A pak máme ještě další dvě metody nápravy. Tak to mi je modlitba, ne? Jistě modlitba. A tu třetí řekni. Jo, a to třetí jsou příklady. Mm-hmm. Že oni tam vždycky projektují jako špatný a dobrý příklad toho, co oni udělali a jak správně mm-hmm. by to měli vyřešit. A pokud se nepletu, tak jsou tam přímo nějaké ctnostné osoby zase konkrétně, rozhodně. Že? Rozhodně. V každé druhé terase je Panna Marie. Bez nadsázky, v každé druhé. Jo, to tam má jako hlavní roli v očistci. Mm-hmm. A samozřejmě i ty modlitby vždycky odpovídají opět těm hříchům, které oni spáchali. Že? Takže třeba hněvivci, ty se modlí neustále Agnus Dei, beránku boží, protože beránek je vlastně symbol právě jako nějaké té mírnosti pokory, a opak toho hněvu. Jasně. No. A aby jsme to teda ještě ukázali, jak fungují ty tresty a ty příklady, tak třeba právě v oddělení hněvu, tak tam mají jako dobrý příklad svatého Štěpána, který, když ho kamenovali, tak on se modlil za své nepřátele. Jo? Místo, aby na ně byl naštvaný, že ho teda jako popravují, tak on se ještě modlil za spásu jejich duše. Jo? Takže oni tam, ty hněvivci, jsou trestaní, že jo? Co oni dělají? Ty chodí v dýmu. V dýmu, no, jako, no, no. Jako mají zadýměnou hlavu, když jsou plní hněvu, tak jo. Teď musí chodit v dýmu. Jo. Si toužili pořádně. Aha. Takže zároveň chodí v dýmu, zároveň se modlí beránka božího modlitbu a zároveň sledují, jak oni správně měli jednat. No, místo, aby se naštvali, tak se měli pomodlit za svého nepřítele. Tak. Že, jak to říká Kristus, když tě dá někdo facana, nastav mu druhou tvář. No, Kristus to asi formuloval trošku jinak. Mhm. Trošku. Takže tohle je několik základních principů, jak funguje očistec. Teď máme dobrý čas, takže se v něm ještě chvíli můžeme zdržet. A můžeme si to úplně rychle projet teda. Takže no. Nejhorší, nejspodnější terasa jsou ti pyšní. Ještě nejdřív následuje stejně jako v pekle předočistec. Jo, ano, to je důležitý blok. Mhm. A jenom teda z pozice literárního vědce musím zmínit to, že úplný začátek očistce začíná vzýváním můz. Mhm. Jo, což je tradiční postup při psaní hrdinských eposů. Jo, vždycky ten autor hrdinského eposu začne tím, že se pomodlí k můzám a požádá, aby mu darovali tu sílu. Jo, že začátek, já nevím, Ztraceného ráje, nebeská můzo, dovol mi, abych pěl o první lidské neposlušnosti. A tady on to posune ne na začátek prvního zpěvu, ale až do očistce. Jo, takže vlastně až tady začíná ten hrdinský epos. To je, myslím, docela zajímavý poznatek. Po tom, co se Dante z mátoří z pekla přestane omdlívat a umyje si tu svoji tvář umouněnou od uhlí. No to on toho omdlívání nenechá, to je jako jeho... No to je pravda. Předtím mdlel hrůzou, teď bude mdlít zase blažeností. No, ale on omdlí i hrůzou, i v očistce párkrát. Je to náš takový hrdinský třasořitka. Ano, ano. Dobře. Jo, takže jenom ještě teda to předpeklí, tam jsou teda... lidi, kteří byli exkomunikovaní z církve, že? Mm-hmm, protože vlastně Dante věděl, že papežové nebyli zrovna hodní toho postu, protože často využívali toho postu ke svým nějakým privilegiím a výhodám a exkomunikovali mnohdy lidi, kteří se jim nehodili, že? Aniž by tito lidi se provinili vůči víře. Přesně tak. Tak a teďka už teda pojďme pokročit asi k bráně očistce. Tam se stane jedna důležitá věc, že? S tím andělem a.k.a. Lucií. No povídej. No ona mu vyřeže mečem, ano, na čelo 7P-ček. 7P, z latinského peccatum, aha, což je hřích. Ano. Takže Dante právě má symbol všech těch 7 teras a musí je teď projít, aby se očistil od všech těch 7 hříchů. Ano. A vždycky, když projde jednou tou terasou, přiletí anděl a smaže mu péčko. Mhm. Takže postupně
Postupně se Dante zbavuje všech svých hříchů. Tak hrozivé pekátu mizí postupně. Ano, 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 to řekl moc hezky. Tak, a teda, abychom se vždycky probrali aspoň třeba jednu zajímavou osobnost, já se omlouvám všem posluchačům, ale máme tady veselo. Tady proběhl sousedový pes, takže... Ano, ano. My jsme se tiež minule bavili o tom, že král David byl jako osvobozený z limba a teď jsem si uvědomil, že my ho najdeme právě v očistci. Hnedka u pyšníků. Ty a nenajdem ho dokonce v nebi? Taky. Mm-hmm. Ale v očistci je jako příklad. Já mám, jo jasně, já mám totiž zmatek v tom, že se teda ty postavy opravdu objevují na hodně místech. No. A tady, jak říkáš, tak je to příklad. Okay. Jasně. Jo, samozřejmě Panna Marie je tady taky v nebi i v očistci a spousta dalších postav. Ale krále Davida tady právě najdeme jako případ pýchy. Jako ten špatný případ. Mm-hmm. No. Ale přesto se dostal do nebe. Takže Davidové to mají u Boha dobré. I ti, co nechali zavraždit cizího člověka, protože se chtěli vyspat s jeho manželkou. A ještě teda v předočistci pro zajímavost, tam jsou, myslím, negligent rulers, že to jsou nějaký panovníci, kteří prostě se nestarali pořádně o dobro své země, pokud se nepletu. Jo, taky. To jen tak pro zajímavost. No, no, no. A ještě bychom teda měli zmínit, oni jsou tam i lenochodníci, líní lidi. Kde? V předpeklí, v předočistci. Já myslím, že jsou normálně v kruhu lenivých. To taky, ale oni jsou právě tak líní, že se ještě nedohrabali ani do toho kruhu lenivců. To je úžasný. A tady, co je skvělý pro všechny Čechy, je tam Přemysl Otakar II. Jo. Mhm. Jo. A vede družný rozhovor s nějakým německým králem, což je taky krásná ironie od Dante, protože on věděl, že ti dva se nesnášeli. Jo. A je tam zmíněný i král Václav. Takže i české království zanechalo stopů v Dantově velké komedii. To zase vypovídá o tom, jak byl Dante sečtilý nebo vzdělaný. Že? On měl povědomí o všech těch evropských panovnících a věděl, co se kde dělo. Byl prostě politicky angažovaný. No, jasně. Tak, takže můžeme pokročit asi k závistivcům. Tak, druhá terasa, závistivci. Jak jsme říkali, tak závistivci chtěli vidět prostě všechno. Všechno, co by mohli tak mít a co nemají. Mm-hmm. A proto mají teďka oči sešité. Mm-hmm. A mají nějaký ještě plášť, ale to nevím, jakou tam má roli. Taky už nevím. To je jedno. Tady se asi nebudeme zastavovat u žádných osobností, protože očistec je specifický v tom, že on je plný Dantových současníků a hlavně jeho přátel. Mm-hmm. A s tím taky souvisí to, že když jsme říkali, že v pekle on Vergilius ho neustále jako nabádá, aby neměl slitování a aby se jako nezapovídával moc a nelitoval těch duší, tak tady už to funguje obráceně, že jo? On už k tím jako přistupuje k těm duším jako k sobě rovným a vedou ty přátelské dialogy a těší se, že se teda nakonec dostanou do toho nebe. Jo, ještě zajímavá myšlenka, že když se někdo na zemi přimlouvá za tyhle duše v očistci, tak ty duše stoupají k tomu blahu rychleji. Ano. Očišťují se rychleji. Ano, pravda, to jsem taky zapomněl zmínit, to je dobrá připomínka. Tak, takže co tu máme dále? Hněv. Ono hněv už jsme relativně probrali, když jsme mluvili o těch příkladech trestů, že? Takže prostě jsou v dýmu, modlí se Beránka Božího a dívají se na Štěpána, jak se nechává ukamenovat. Co jsou tam ti naši lenoši? Ano, ano, lenochodníci. Jo, tady mám poznámku, že před vstupem do kruhu lenochodníků je právě ten výklad lásky, o podstatě lásky je tady přímo zmíněný Tomáš Akvinský. Takže to jsem chtěl jenom zmínit. Super. A tady je taky pěkné, já mám rád ty odkazy na antiku, tady v kruhu lenochodníků, tam se jim zjeví ta, že jo, siréna taky. Tak to už nevím. Jo, a právě to je fajn, protože ta siréna se mu jako zjeví ve snu, po té, co asi znova omdlí. A ona jako symbolizuje hřích, což je strašně pěkný přirovnání podle mě, protože stejně jako sirény na první pohled jsou krásné a lákavé, tak když si necháš svést, tak oni tě zničí. Že? Stejně jak to známe z Eneady a z Odysseji, tak tam prostě ty sirény lákaly ty námořníky krásným zpěvem. A když je potom přilákali krásným zpěvem, tak se změnili vzrůdy a sežrali je. No, takže přesně takhle jako ty sirény, tak fungoval i hřích. To je taky pěkné. Pěkné. Ano. Krásné. Tak, co tu máme dál? Pátou terasu. Tam jsou lakomci a marnotratníci. To znamená ti, co shromaždí majetek anebo rozhazují, aby si užívali. Že to je v podstatě to samý, když není. Jasně. Mimochodem ještě rychle k lenosti zmíním, že ten je nejkratší část
a zdrží se tam nejkratší dobu, protože z toho kruhu všichni spěchají hrozně. To je taky docela zajímavá věc. Jo. A u té lakoty asi bych zase zmínil ten příklad správný, protože ten je pěkný. To si taky nevzpomínám. No, protože tam ten správný příklad z toho, jak nebýt lakotný, tak se tam odehrává scéna narození Krista. Že jo, v těch chudobných jesličkách. Takže oni tam ty lakotníci vidí, že i ten, že prostě syn člověka se narodil v těch nejchudších možných podmínkách. Přijde zajímavý ten trest, oni leží obličejem k zemi, takže předtím se dívali k zemi na hmotu a ne k Bohu, tak teď ať si to užijou, tak se budou dívat pořád k zemi. Vtipný je, že v pekle taky stejným trest měli ty pokrytci. Akorát tam po nich ještě šlapali navíc. Jo. Tak, takže to myslím, že by asi možná mohlo stačit. Jo, tady se ještě taky stane jedna zajímavá věc, kromě toho, že v kruhu lakotníků tam opět to funguje jako skvělá encyklopedie, protože tam potkáme úplně všechny francouzské krále. Ale tady se taky stane to zemětřesení. Aha, jo. Takže nějaká duše byla vysvobozená. Přesně tak. Jo, takže zemětřesení v očistci značí, že nějaká duše vešla do ráje. A všichni zpívají sláva na výsostech Bohu. Ano. Tady to zemětřesení funguje stejně jako v Pirátech z Karibiku, když se objeví zelená záře, jak to znamená, že umřel námořník, nebo jak to tam bylo. Tak očistit, když je zemětřesení, tak jste spasení. Mm-hmm. Tak pojďme k obžerství lakotě. Dobře, tak obžerství. Jo, tady se setká s tím statiem, básníkem, a ten mu právě vysvětlí, že teda 300 let byl před očistci, 400 u lenochodníků a 500 u lakomců. Takže postupně se jim to zvedá. A tady je pěkný trest. Tam jsou pokoušení tím stromem, ne, který jim nabízí potravu a mají tam pramínek kolem sebe a kdykoliv se potom natáhnou, tak jim to prostě zmizí. A takže klasický antický tantalová muka, tantalův trest. Tantalová muka, jak říkáš. Takže což je taky pěkné. A poslední, můžem, nebo máš k tomu ještě něco? Smilstvo, jej. Francesca da Rimini, ta by si musela uvědomit, že udělala špatně. Ano. Doteď bude hnít v pekle. Do posledního soudu. Tak. Takže tady asi nejzajímavější aspekt hříšníků smilstva jsou plameny, ne? Tak. Jo. Tam je to hodně zajímavé, co se týče té stavby vesmíru, ale už teď si udělám reklamu, že takové věci budu probírat až ve videu, který budu mít samostatně na Dantův svět. Takže pokud jste došli až sem, tak si nenechte ujít ani tohle video. Ano, tak jste hrdinové. To taky. No a taky oni teda tady už, že jo, pomalu se jejich cesta chýlí ke konci. A opět narazí na tu ohnivou řeku, kterou musí přelézt a konečně se děje to, na co jsme všichni čekali. Přijíždí Beatrice. Jej, Beatrice. A tak co se stalo teda? Dantovi zmizely všechny pé z čela, to znamená, že on už je očištěný natolik, aby mohl do nebe. Přijíždí teda, jak říká David, Beatrice. Která mimochodem přijíždí v takovou jako slavnou kavalérii. Opět jsem se dočetl, že to má symbolizovat vlastně církev vítěznou. Jo. Že máme základní tři aspekty, církev bojující, církev trpící a církev vítězná. A ta Beatrice symbolizuje tu církev vítěznou, která jakoby se dostala teda už na nebesa. K tomu by se dalo taky hodně říct, ale nemáme na to čas. Takže ještě poslední zmíním, že tam jsou dvě říčky, že? Tady léte, že to dovolí zapomenout Dantovi. Tak hříchy. Tak, na ty hříchy. A teda je ta druhá. Eunuë, nebo jak se čte? Eunuë, asi jo. No. Dobré. A ještě teda poslední věc. Tady už zmizí Vergil, že jo? No. Protože zajímavá myšlenka, zase symbolická, je, že Vergil jako symbolizoval rozum. A tady, když už se dostáváme do nebe, tak tady už rozum zůstává stát. A stačí láska. Tak, stačí láska v podobě Beatrice, nebo Beatrice spíš znamená tu boží milost, boží přítomnost. Mimochodem, první setkání s ní rozhodně není idylické. Pamatuješ si, co udělá poutník? No, sejde z cesty, jo. Omdlí. Jo, takhle. To, co udělá vždycky, když se děje něco důležitého. Taky Ruso. No, jak už jsem říkal, v prvním díle podcastu komedii, tak kdykoliv poutník omdlí, buďte na pozoru, děje se něco důležitého. Tak, takže napije se, ještě bychom měli říct, že když se napije z té Eunuë, tak ta naopak jakoby mu dovolí vzpomenout na všechny dobré skutky, tak, které vykonal. Tak, jasně, opustil zlé a už máme jenom 5 minut, pojďme vyrazit do paradýza. Tak, co přesně je paradýzo? Raj. Když se Dante vyškrábe na nejvyšší horu světa, není to Mount Everest, o tom neměl asi ani ponětí, avšak mohl by tam dohlednout. Když se Dante vyhrabe na nejvyšší horu světa, což je očistec, tak už nemá daleko k nebesům.
Teďka je docela zajímavá myšlenka na to, že ty starověký koncepce kosmický počítali nějakých 7 těles nebeských, pokud se nepletu, teď doufám, že jsem to nezblbnul. No první z nich je měsíc, pak je několik planet. Mm-hmm. A na konci, úplně nahoře, je pevná sféra hvězd. Mm-hmm. Oni si představovali, že vesmír končí takovou pevnou sférou, kde jsou hvězdy naťukané jako hřebíčky. A proto se to otáčí jako celý. Protože mm-hmm. oni věděli, že planety se točí každá zvlášť. Mm-hmm. Jo, ale hvězdy si nedokázali představit, že by byly každá zvlášť, takže to je pevná sféra. Mm-hmm. A za touhle pevnou sférou je Bůh. První nehybný hybatel, zase aristotelovská mm-hmm. myšlenka. A to sídlo Boha, já to mám problém vyslovit. Empyreum. Mm. No, takže to jsem tak zase spojiloval, cože to tam všechno projde, Dante. Tak a ještě, co se týče té stavby nebe, tady bychom možná měli zmínit, že tady už vládne skoro všeobecná blaženost. Tak, teď už vstupují do nebe, opravdu. Mm. Ale máme ještě, jakoby, ta blaženost se ještě stupňuje, že jo? Přesně tak. Všichni tady v tom nebi už jsou u Boha, ale každý jinak. Mm-hmm. Právě s těmi vyššími tělesy vesmírnými, respektive nejnižší měsíc, že jo? Tam jsou lidi, kteří jsou blažení, ale nejmíň. No. A čím jsou výš, tak tím jsou blíž Bohu. Takže tím tu blaženost, boží přítomnost pociťují víc. Jo. Tady bych řekl, že bychom měli zmínit vlastně, že z těch těles jako vystupují měsíc a Merkur, že? No, vystupují, tak pokud jako se jsou... pamatuju dobře, tak mají trošku negativní aspekt. No, přesně tak. No. Jo. Protože na měsíci, že jo, na měsíci jsou lidi, kteří chtěli konat dobro, ale nestihli to. Mhm. Jo, a Merkur... Ten nebo nedodrželi sliby. No. A u Merkuru ty chtěli konat dobro a konali dobro, ale motivovala je touha po slávě. Tak. Takže oni taky nebyli úplně jako bezmezně oddaní dobru. Přesně. A Bohu. Nedělali to nezištně, no. Ale za účelem, aby byli slavní. Jasně, no. Takže budu dobrý, ale abych se líbil. Mhm. No a potom už následuje taková podle mě trošku nudnější část, přestože to je vyvrcholení, kde oni teda chodí těmi vyloženě pozitivními nebeskými tělesy a obdivují tam všechny ty spravedlivé otce, scholastiky. A čestné a moudré. Tak můžeme to velmi rychle projet jenom, co tam. No. Takže jak jsi řekl, tak první nejnižší sféra u Země je měsíc. Mm. Tam jsou lidi nestálí teda v těch slibech. Další sféra je Merkur, tam jsou lidi, kteří sice konali dobře, ale s touhou po slávě. Mm. Na Venuši jsou lidi milující. Na Slunci, teda ne lidi, já říkám lidi, ale myslím duše samozřejmě. Jasně. Na Slunci jsou moudří, tam jsou právě všichni ti církevní otcové. Tomáš Akvinský, nějaký další patrističtí. Jasně. Otcové, Augustina, tak. Na Martu, tam jsou bojující za víru, tam je pro zajímavost ten děda, jeho Kača Guida se jmenoval, on bojoval v nějaký tý válce, že jo, taky se pral za víru. Pohoda. Pak je Jupiter, tam jsou soudící, spravedlivě soudící vládci, tam je právě David, jak jsme zmínili, král David. Na Saturnu jsou lidé kontemplativní, duše kontemplativní, to jsou ti, kteří žijou v celibátu a žijou mnišský život. Pak už je ta pevná sféra hvězd a zatím už je Empyreum, devátá sféra, která je prostě domovem Boha a jak jsem říkal, tak je to první nehybný hybatel. Já tu myšlenku nebudu úplně rozvádět, ale prostě jde o to, že Bůh je zdrojem všeho pohybu v kosmu a vlastně jeho láska rotuje těmi sférami, což je hrozně super, když prostě Vergil s Dantem vylezou na ten očistec, tak oni už ví, že vítr na Zemi vzniká tak, že se tam točí ta první sféra měsíce. To je prostě hrozně fascinující. Takže tady nejsme v první, ale v té úplně poslední, v Empyriu, teda, kde už jsou spasené duše, nebo duše, které po posledním soudu budou úplně spasené. Mm-hmm. A ještě bychom možná teda měli zmínit vlastně roli Beatrice, že ona funguje skoro stejně jako Vergilius. No v podstatě je to průvodce, no, akorát má jiný charakter. No, a stejně občas toho poutníka jako v něčem napomene nebo opraví, že? Takový mentální políček. Ano. Tuším, že třeba když on se teda na tom měsíci diví, proč oni jsou méně blažení než jiní, tak ona mu řekne, no ale podívej na ty, na mučedníky, že jo? Ty neváhali a nechali se zavraždit, takže jsou více blažení než tady ty nestálí. Tak, no a pojďme se dostat k samému závěru, vstupujeme do Empyria. Jej, gloria. Ano, tady bychom ještě měli změnit opět roli Panny Marie, která že, se přimluví za poutníka, protože že, jedna z hlavních rolí Marie v křesťanském církvi je přimlouvání se, že v modlitbách Panny Marie se neustále modlíme, aby se jako přimluvila u otce i u syna a tak dál. No a tak ukončí to, co se stane, když on se teda setká s tím Bohem, k čemu dospěje? No Dante dospěje k poznání, že jo?
poznání toho, jak ten svět funguje, a k poznání té blaženosti hlavně. No. O tomu celou dobu šlo, aby k tomu Bohu patřil. On vlastně v té závěrečné scéně, ne že by ho poznal, on splývá. Tak splývá s tím veškerým. S tím dobrým. Takže přestává konečně být jenom návštěvníkem, který se jenom dívá, ale stává se součástí toho všeho. A mimochodem to je model zase pro každou duši, která na zemi žije, aby jednala tak, aby se mohla s tím Bohem takhle setkat. Ano, ano. A když prostě nedodrží slib, tak aspoň na měsíc. V kráteru někde. Ale i tam je blaženost. Tak, tam je taky dobře na měsíc. Lepší než být skvělý, spravedlivý nekřesťan, to potom budete v pekle. Přesně. Tak, takže jsme si v rychlosti probrali ve třech epizodách, co se děje v Dantově pekle. My oba s Michalem ještě máme připravené nějaké specialicky, které já dám na web podrobnější rozbor pekla. Michal si ještě natočí video, ale tímhle jsme zatím skončili s Dantovou komedií. Pokud máte nějaké nápady na další podcasty, to znamená podrobnější rozbory několika hodinové nějakých děl, samozřejmě těch velkých děl, protože nemůžeme hodinu a půl rozebírat jednu knížku od Vivega. Jo, ale kdyby to bylo třeba Ztracený ráj od Miltona nebo Bible, Nový zákon. Jo, jakékoliv komplikovanější věci, klidně si o to napište a my to připravíme. Nebo třeba něco z filozofie. No, nebo třeba něco z filozofie, ale to už je zase jiný příběh. Takže my se s vámi tímto loučíme, čau. A děkujeme vám za to, že jste to vydrželi až do konce, jste fakt dost hrdinští. Pokud to někdo vydržel až sem, napište nám, my vám zašleme věcnou cenu. Čau. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.